tyč, delší 3 minus, tyč. A za ní je 150. Horizont váže pravá 3 minus, tyč. Za ním je 100. Probrzdi pravou 4 plus, tyč. Do levé 5 přes, tyč. 30. Pravá 3 plus, 2 delší full přes. A 70, pravá 2. A 50, levá 3 minus přes. 100. Pravá 2 plus a bacha, levá 3. Pravá 2 plus, bacha, levá 3, za ní je 100. Pravá 2, dlouhá, dlouhá, konec probrzdi a retarder zleva. 50 přes, za ním je levá 3 delší. A 50, pravá 4, utáhne 5, bacha. Pravá 4, dlouhá, utáhne 5, bacha. Váže levá 4 plus na horizont. 100, levá 3 minus, konec probrzdi a najeď pravou 7, vykruš. Sedmdesát, levá 5, 50, pravá 4 tyč a 30, levá 4 minus, do pravé 4 minus, tyč otevře. A 100, levá 3 plus, přes, tyč full, 200, prsta pravá 2, do levé 6, na šot. 50, pravá 2. Váže pravou 3 plus do levé a za ní je 100. A probrzdi horizont, levá 2 plus, 70, bacha, brzda, levá 6. 70. Levá 5. Váže pravá 5 plus a 30, bacha, levá 6. Do pravé 6 plus, levá 6 teď, do pravé 6 plus a 30, pravá 5 minus, váže levou 3 přes, levá 3 přes teď, 30, probrzdí pravou 4, váže levou 5, 4. A hned pravá 4 cut a 150 vlásekou skočí, brzda pravá 7 na asfalt cut. 150. Levá 1. 200, brzda retarder zleva, klouže moc dopsáno. Levá 2, za ní je 100, pravá 3 plus, do levé 2, 2 minus přes můstek a 70, pravá 4, 30, pravá 4 teď, 30, pravá 4 minus a 70, brzda pravá 6, tyč krátká. 200. Pravá 3 minus tyč a 150. Levá 3 minus tyč a 100. Levá 3 tyč. 30. Pravá 2 delší přes horizont do levé 1 a 70. Brzda pravá 4 plus tyč. 100. Píšu bordel. Levá 4 plus tyč a 200. Probrzdi, levou 2, pravá 5 přes můstek. 30. Levá 5 tyč. A 200. Na konci je levá 2 tyč a bacha, pravá 3 tyč. Do levé 3. A 70, brzda levá 7 za. Za ní je 150. Pravá 4, 5, tyč, konec kat, 150. Pravá 3, tyč na konci. A 300. Levá 3 plus tyč. A 200. Pojď. Levá 2 cíl. Dobrý to je.